To natačí nebo? Já ti natočím na svoje. Natoč mi to na můj foťák. Pojď mu to někdo točí, já to vezmu na mají. Já budu úplně nepotý, člověče. Já už vysypávám průběžně. Já už mám cupky. Tak. A ty nám to Miro utopí. Já jsem ztratil z horizontu. Já jsem se tam zahrabal, tak u zavírky všechny. Mezi nám parovali, nebo ne. Ne. Tak jak to byl Vláďa, tak jsem to tak nechal. Odvážný synek. Jo no, počkáš pojedem zpátky, to bude zažitek, už si každý zvykne. Tak je. Já jsem mohl tu navigaci vypnout, aby to nezbije baterku. Tak když tak potom moji, co tam. Ne, ne, nemá, nemá. Počkej, pojďte se mnou. Počkej, jak to zastavuje?